Nacházíme se v Bulharech, ty se druhou májovou sobotu proměnili na pohádkovou vesnici. A z jakého důvodu? To vám objasníme v naší reportáži. Oslava dětského dne má v kulturním kalendáři Bulhar stálé místo. Jedná se totiž o velmi oblíbenou akci nejen mezi dětmi. Buď teda děláme podle počasí a podle teda možností, buď pochod pohádkovým lesem, ten bývá delší, anebo teda pochod pohádkovou dědinou, tak je to letos. Máme 8 stanovišť a je to různě rozdělené, buď jsou to jako sportovní hry, že buď teda musí jako nějaké fyzickou nějakou zdatnost prokázat, anebo to vědomostí, buď nějaký postřeh, jak u nás je tady, anebo teda poznávání, já nevím, pohádek a různě. A já se zeptám, kdo dnešní akci organizuje? Tak organizuje to Český svaz žen v Bulharech, kterou má tady dlouholetou tradici. A snažíme se pro ty děti udělat co nejvíc, pro děti, pro ženy, tak pro všechny. Že se místnímu svazu žen jejich snaha vyplácí, o tom není pochyb. Jejich dobrodružné pojetí dne dětí baví všechny zúčastněné, kterých je každoročně více než 100. Do programu se zapojují také jednotlivé spolky, jako například mužský sbor Půlgárčané. Ti se letos proměnili na 3 veterány. Děti na své cestě dále potkali babu Jagu, vodníka a také klauny. Co na tomto stanovišti musí splnit děti za úkol? Takže děti nám tady shazují plechovky a tím nám vlastně pomáhají a dostanou frkačku a žvíkačku za to. A já se zeptám, máte moc krásné kostýmy, to jste si sami vyráběli? Ano, máme půjčené jako od kamarádky, ale jinak to máme sami namalované všechno. Kde se nacházíme, na kterém stanovišti a co tu musí děti plnit za úkoly? Tak je to první stanoviště, je to hasičská zbrojnice, kde děti vlastně zapojují proudnici na hadici a hadici na rozdělovač. To jsou ti starší a pro těch malinkých máme takového šnečka, kde hážou obrazce, aby se zabavili trošku, a i ty malinci. A jak se jim zatím daří? Jo, jsou šikovní velice, i když někteří nejsou hasiči, ale jde jim to. Děti museli absolvovat celkem 8 stanovišť, kde na ně čekaly různorodé úkoly, mezi kterými nechyběl šplh po laně, prolézání tunelem a mnohé další aktivity. Co to je polévky? Budeš hledat? Kuchtička osolila polévku a něco jí tam spadlo. Najdeš, co tam spadlo? Tady hledej, vem si žičenku, tak, a budeme hledat. Hledáme, co tam hodila ta kuchtička nebo kuchtík? Podívej, mrkvičku asi ne. Jú, už to tam cínka, něco tam cínka. Ježiš, jak mi to tam taky cínka. Ej, však jsem ho viděla. Najdi prstínek, Gabi, najdi. Já už si tam. Podívej. Vytáhni si prstínek. Ukažej ho, vytáhnu. Vytáhni si prstínek. A dej ho naší kuchtičce. A dej to paní kuchařce. Kuchtičce tam. A to není kuchtička, podívej, jaká je to princezna. Je to princezna. Dostaneš řád zlaté vařičky. Co jste tady na tom stanovišti museli splnit za úkol? Já jsem musela hádat předměty. A jak se ti to líbilo a dařilo? Jo, bylo to hezký. Ahoj, já se tě zeptám, jak se jmenuješ? Denisek. A Denisku, jak se ti tady dneska líbilo na dnu dětí? Dobrá. Co tě nejvíc bavilo dělat? Nevím, všechno. Holky, jak se vám líbilo na dnešním dnu dětí? Tak jelikož já jsem prostě jakože nesoutěžila, to soutěžily jenom holky, ale jinak jakože co jsem se jenom dívala, tak bylo to úplně super. Bylo to jiné než předtím, protože předtím to bylo v lese a dneska je to tady, ale jakože bylo to strašně super. A vám jak se líbilo? Taky úplně v pohodě, pěkný to bylo, jo, bylo to jako jiný zase než v lese, bylo to po dědině, takže super. Závěr programu se uskutečnil v areálu kulturního domu. Tady na děti čekalo sladké překvapení a mohli se vyřádit na skákacím hradu. Pro RTV je Tereza Nádvorníková.